Dobrý den, dámy a pánové, už se pomalu blížíme ke konci této učebnice Česky krok za krokem 2 a dnes to bude diktát k lekci 17, která je na téma investujeme, obchodujeme, podnikáme. Takže to bude takové ekonomické dneska. Jako obvykle nejprve poslouchejte a pište, potom si zkontrolujte, jak jste to napsali, ale nezapomeňte také číst nahlas a snažit se krásně vyslovovat hlavně čárky, délky. Jestli potřebujete, video si zastavte, zpomalte nebo zrychlete, jak se vám líbí. Také nezapomeňte, že se můžete přidat na Telegramu do skupiny Čeština pro cizince neboli I Learn Czech. Také bude od vás moc milé, když se stanete mými patrony na www.patreon.com/I Learn Czech a nebo neváhejte a staňte se členy mého kanálu tady na YouTube. Děkuji a teď už si vezměte tužky a papíry a jdeme psát. Zase vás čeká 10 dlouhých vět. Takže číslo 1. Vsadili byste raději na dostizích nebo investovali do akcií nebo nemovitostí? Vsadili byste raději na dostizích nebo investovali do akcií nebo nemovitostí. Vsadili byste raději na dostizích nebo investovali do akcií nebo nemovitostí? 2. Při podnikání je třeba vést firemní účetnictví a dodržovat daňové zákony. Při podnikání je třeba vést firemní účetnictví a dodržovat daňové zákony. Při podnikání je třeba vést firemní účetnictví a dodržovat daňové zákony. 3. Po sortimentu nabízeném tímto podnikem je na trhu velká poptávka. Po sortimentu nabízeném tímto podnikem je na trhu velká poptávka. Po sortimentu nabízeném tímto podnikem je na trhu velká poptávka. 4. Vzhledem k současné prosperitě firmy lze očekávat, že hodnota akcií poroste. Vzhledem k současné prosperitě
firmy lze očekávat, že hodnota akcií poroste. Vzhledem k současné prosperitě firmy lze očekávat, že hodnota akcií poroste. 5. Doporučil bych vám investovat do rozvoje perspektivních oborů. Doporučil bych vám investovat do rozvoje perspektivních oborů. Doporučil bych vám investovat do perspektivních oborů. 6. Obracím se na vás s reklamací výrobku, který jsem u vás před týdnem zakoupil. Obracím se na vás s reklamací výrobku, který jsem u vás před týdnem zakoupil. Obracím se na vás s reklamací výrobku, který jsem u vás před týdnem zakoupil. 7. Dovolujeme si vás pozvat na prezentaci našich nejnovějších produktů. Dovolujeme si vás pozvat na prezentaci našich nejnovějších produktů. Dovolujeme si vás pozvat na prezentaci našich nejnovějších produktů. 8. Reaguji na váš návrh spolupráce a rád bych si domluvil osobní setkání. Reaguji na váš návrh spolupráce a rád bych si domluvil osobní setkání. Reaguji na váš návrh spolupráce a rád bych si domluvil osobní setkání. 9. Chtěla bych vás požádat o zaslání vašeho katalogu s aktuálními cenami. Chtěla bych vás požádat
o zaslání vašeho katalogu s aktuálními cenami. Chtěla bych vás požádat o zaslání vašeho katalogu s aktuálními cenami. 10. Po obdržení faktury za poskytnuté služby zašlete prosím platbu na náš účet. Po obdržení faktury za poskytnuté služby zašlete prosím platbu na náš účet. Po obdržení faktury za poskytnuté služby zašlete prosím platbu na náš účet. To je všechno. Teď si to zkontrolujte a čtěte taky nahlas. Vsadili byste raději na dostizích nebo investovali do akcií nebo nemovitostí? Při podnikání je třeba vést firemní účetnictví a dodržovat daňové zákony. Po sortimentu nabízeném tímto podnikem je na trhu velká poptávka. Vzhledem k současné prosperitě firmy lze očekávat, že hodnota akcií poroste. Doporučil bych vám investovat do rozvoje perspektivních oborů. Obracím se na vás s reklamací výrobku, který jsem u vás před týdnem zakoupil. Dovolujeme si vás pozvat na prezentaci našich nejnovějších produktů. Reaguji na váš návrh spolupráce a rád bych si domluvil osobní setkání. Chtěla bych vás požádat o zaslání vašeho katalogu s aktuálními cenami. Po obdržení faktury za poskytnuté služby zašlete prosím platbu na náš účet. Máte to za sebou, je to hotovo, tak co, jak to šlo? Ekonomická čeština nebo ekonomická slovíčka a fráze, ten jazyk byl dost formální. Potřebujete k životu takové věty, anebo vůbec ne? Napište mi do komentářů, dejte mi vědět a mějte se moc hezky. Naschledanou.